Tak přátelé, já vás tady zase zdravím po delší době. Věřím, že to uteklo jako voda. Mně teda ne, ale vám asi jo. 5 týdnů je pryč vlastně od mých prvních závodů. A dneska je pátek, je nějakých 6:30 ráno. Přiznám se, že já už jsem asi o 4 na nohou, nemohl jsem spát. A dneska máme den odletu do Alicante, vlastně na moje druhé závody tady v té sezóně, takže Prepare 2023 pokračujeme tady od snídaně, s Markytkou už máme zbaleno, ta si tady za mnou zapí nějaký věci, já tady mám připravené ještě kafíčko na ledu, s 3 chutí kokosu, nejsou tam žádný fluff drops nebo nic takového, nemusíte se bát, jsou tam normálně přírodní nějaký dochucovadla v uvozovkách, nějaký aromata, který tam mají být. Mám tady připravených 100 gramů rýžový kaše, 100 gramů borůvek, 20 gramů proteinu, samozřejmě od Cytecu, od koho jiného. A ještě tady vlastně mám jednu věc, jenom si to tady jak scedíme, mám tady ještě 3 celá vejce. S tím, že teda, jak jsem říkal, dneska odlítáme, někde po 8 hodině mám být na letišti, letíme směr Barcelona, tam je dlouhý přestup, a pak směr Alicante na Europa Pro, takže držte palce. Dnešní vlog zase bude taky víc cestovatelský, s tím, že dneska bychom se ještě měli ubytovat v Alicante a měla by vlastně proběhnout prezentace, což mě přivádí malinko k tématu, že mám lehce strach, abych navážil, protože ráno samozřejmě jsem v limitu někde 1,5 kg, skoro 2 kg, podle toho, v kolik stávám, ale ještě dneska máme v plánu popít nějaký 4 až 6 litrů vody s trenérem. Rozhodli jsme se s Mirkem, že trošičku změníme závěr přípravy, že to zkrátka nebudeme tolik odvodňovat, aby tam ta voda nějaká zůstala, netáhla se ze svalu a ty svaly byly plnější, takže naším záměrem je dojít na závody v taky plnější formě, ale zároveň furt stažený. A to je právě to, z čeho mám strach, protože dneska už by se dalo říct, že cukru, nebo mám tam zkrátka větší počet sacharidů. Samozřejmě sacharid na sebe váže vodu, jak už všichni víme, a s tím, že mám rozpíjet, tak vlastně večer v době registrace, což registrace je vypsána nějakých 7 hodin večer, se většinou pohybu lehce nad svým limitem. Bývá to nějakých 0,5 kg, dejme tomu, takže uvidíme. Každopádně tělesnou váhu si beru sebou, jídlo sebou na celý den mám taky navařený. Konkrétně potom, kromě tady ty snídaně, je tam vlastně svačina, to je 150 gramů krutých prsou, 10 gramů mandlí, 120 gramů jasmínu grejže, pak je tam v oběd 150 gramů krutí, 5 ml olivového oleje, 120 gramů jasmínový rejže, 150 gramů ananasu kvůli bromelainu, který tráví bílkoviny, plus jeden muffin. Asi vyřešíme někde na letišti. Pak tady máme zase svačinu, 50 gramů proteinu, 120 gramů rýžové kaše, 20 gramů mandlového másla, to sebou nemám, takže vynechám nějakou kalorii, nedá se nic dělat. Pak tady máme večeři, 150 gramů krutí, 10 ml oliváče, 120 gramů rýže, 150 gramů ananasu. Přiznám se, že bych potřeboval, aby už tady ta večeře byla nejspíš někde po té prezentaci dnešní. No a pak tady máme ještě druhou večeři, a to je 150 gramů krutých prsou, 10 kousků rácio rýžových chlebíčků a 30 gramů mandlí. To je asi vše. Samozřejmě opakování je matka moudrosti a nesmí se na to zapomínat, takže připomínám Hadry MNX, nejlepší oblečení na cvičení, které teď můžete sehnat. Za mě je to pohodlný, mají toho strašně moc, mají super barvy, perfektní střihy, sedne to jak hubeným, tak i velkým lidem, nebo hodně osvaleným. A můžete to nakupovat samozřejmě s 10% slevou, pokud při objednávce zadáte slevový kód Patrik10 velkýma písmenama. A stejně tak to platí pro snebeky, respektive tady z těch šiltovky, jako je například Taita, Goring Bros, která se vyznačuje tady tím
motivem, nebo respektive takovýma zvířecíma motivama. Jsou to docela drahé kšiltovky, jsou krásně propracované designovky. Samozřejmě na Snebeku toho najdete strašně moc, mají největší výběr Snebeku. A taktéž tam platí slovový kód PATRIK10 velkýma písmenama. Takže já už jsem oblečený. MNX hadry i kšiltovky beru na výlet do Španělska, stejně tak jako Margaretku, která tam snídá naproti mě. A my se vidíme asi nejspíš někde z letiště, tak držte palce, ať to nedopadne stejně jako v Anglii a veškerý let a všechno je v pohodě. To je z mojej strany asi všechno a já se s váma zatím loučím. Už jsme na letišti, scénář z Londýna by se snad měl, z Anglie, ze Stansteadu by se snad měl opakovat, už jsme tady u našeho gateu, jsme tady včas, všechno proběhlo v pohodě, už tady baštíme oba dva, market, svou svačinu, já taky svou svačinu, vlastně 120 gramů rýže, krutí prsa, nic nesolený a 10 gramů mandlí. Přesně podle plánu. Za mnou někde leží voda, kterou jsem si koupil a tady kafe, který jsme si koupili. Já zase zdravím už z letadla. Letíme, nebo jsme na cestě vlastně do Barcelony. Já už tady mám další krabičku v oběd. Teď s obědem měl přijít i muffin, ale bohužel naš letadlo má trošku zpoždění. Na přestup. Jak jsem ráno říkal 5 hodin, tak jsem to poplet, máme asi hodinu a půl, s tím, že samozřejmě máme nějaké zpoždění, takže uvidím, jestli se vůbec k nějakým mafím dostanu. Nicméně, nejsice na letišti přestupu, ale i tak nezahájím a střívám tady vlastně vlog z posledního Tour de Gym, z Next Move. Co se týče obědu, který tady mám, tak teď mě opět čeká 120 gramů rýže, je tam 150 gramů ananasu a 150 gramů krutího masa. Je tam tuším už nějakých 10 ml olivového oleje, tentokrát je to bez mandlí. Jak jsem říkal, uvidím, jestli se vůbec k nějakým mafům dostanu. Aktuálně už mám vypitých nějakých něco okolo 2 litrů vody, s tím, že někde půl litru z toho bude dělat kafe, takže mám ještě nějakou rezervu, nebo kafe taky odvodňuje, že si můžu dovolit vypít o něco víc. Ale uvidíme, podstatně je, až přestoupíme a podaří se nám ubytovat, abych si vybalil váhu a zvážil se a zjistil jsem, jak na tom jsem, nebo dneska mi vlastně čeká to vážení, takže snad se to všechno povede. Já se s vámi zase chvilku loučím a uvidíme se z Barcelony. Tak zdravíme z barcelonského letiště, kde prší, odlítali jsme z Prahy, bylo krásný počasí, tady v Barceloně prší. Náš let měl malinko zpoždění, nicméně přestup do Alicante má taky malinko zpoždění. Takže máme čas, tak jsme se tady zastavili ve Starbucksu z Market, oba dva jsme si dali kolbručko a vlastně, jak jste viděli, z letadla měl jsem jim muffin. A tady ve Starbucksu vlastně muffiny mají. A to mě přivádí k jedné takové věci. Náš manažer Evo's týmu Adam Kindle má takovou tradici, že vždycky, když je ve Starbucksu, tak si vlastně dává muffina, dává si čokoládovýho muffina, jestli se nepletu. Takže Adame, tímto tě zdravím a navazuju na tvoji tradici. Poprosil jsem je, aby mi dali ten největší muffin, který tam měli. Tak nevím, jestli je to úplně ten největší, ale dali mi prostě nějaký muffin, paní se mi ještě smála. Říkala, že jsem závodník, když jsme letěli na nějakou soutěž, tak jsem mi říkal, že jo. Takže mi dali takovýhle hezký čokoládový muffinek. Já bych si to taky mohl nakonec rozbalit, že? Já si vůbec nezávidím, teď chci pomhledat. Tady to je nebe, to je prostě nebe v hubě. Tyba by ti nezaskočil. Nadejchaný měkunký čokoládový muffin, Marketko, promiň, tebe to, Marketka tady mě ukazuje fakt háče, kdybyste to náhodou neviděli, jak to nevidíte, ale mám jednu dobrou zprávu, vždycky mi píšete, že Marketka je chudák, že trpí, že nemůže jíst, samozřejmě vlogy jsou o mně, takže já nenatáčím, když Marketka jí, nebo když ona má rytmit a podobně,
Nicméně v neděli bych měl závodit někdy dopoledne, z toho samozřejmě je taky vlog. A Markétka má na celou neděli dovolenou papa, to takže znamená, mi to vrátí. Minutu po půlnoci vstávám a začínám. Takže Markétka mi to od rána vrátí, já budu sušit hubu vlastně do závodu a ve chvíli, kdy odzávodím, tak máme spolu do konce dne možnost se společně dobře najíst. Tak teď už vás ne, že nechci rušit, ale vy už nerušte mě, já si jdu užít svýho mafina. Čus. Počkej. No, ještě tam ta forma není, ale ona doleze, nebojte se. Tak se hlásím opět tady z letadla. Tentokrát a už konečně na cestě do Alicante, nicméně. Také to vypadá, že je fakt krásný počasí, jak už teď už je. Ale chtěl bych říct, že vlastně přílet do Barcelony i odlet nás provázelo fakt ošklivý počasí. Na jednu stranu se divím, že nám dokonce nezrušili let, protože to byly asi největší turbulence, které jsem kdy v životě zažil. Dokonce i tady vlastně při odletu do Alicante, tak půlka letadla docela dost děsivě řvala. Normálně bych to přirovnal k takový středně divoký horský dráze. Ať tak nebo tak, průser je v tom, že jsme nabrali zpoždění, řekli, že už celkově někde přes hodinu, což je trošičku problém, protože jsme doufali, že to všechno bude víc v klidu a že se nebude opakovat scénář z Anglie. Nicméně, jak už víte, čeká nás ještě ubytování. Nejsme vysloveni na hotelu, jsme na nějakém apartmánu, takže paní, která nám ten apartmán pronajímá, nás neustále nahání, kde jsme. Musíme s ní komunikovat ve španělštině, což pro nás není úplně snadný, nebo respektive pro Markétku, protože Markét má číslo na tu paní a ta paní komunikuje s Markétkou. Co je další věc, je to, že až se ubytujeme, tak se potřebujeme dostat urychleně na halu, kde máme prezentace. Prezentace je někde kolem 7 hodin a teď už máme někde půl pátý. S tím, že až se dostaneme na letiště, tak ještě musíme vyřešit letadlo. Musíme vyřešit vlastně auto, který si půjčujeme. Fiata 500, se nepletu, takže jaký rostomilý autíčko. Pak se vlastně musíme ubytovat a hala by měla být dalších půl hodiny od ubytování. Takže to zase všechno je strašně na krev. Já doufám, že to stihneme. Doteďka vlastně nevím váhu, nevím, jak na tom jsem. Nevím, jestli s tím prezentaci. A je to celý prostě zase takový ve stresu. Nicméně mám tady další jídlo. Měla by to být ta, nebo je to rýžová kaše, je to 120 gramů rýžový kaše, kterou jsem si právě teď zalil. A je tam 50 gramů proteinu, samozřejmě sajtek. Mám to namixovaný. Mám tam vlastně kiwi, banán a lískový oříšek. Za mě to tří chutě, dohromady to tvoří úplně fantastickou chuť. Měl bych tam mít ještě 30 gramů mandlového másla, nicméně to tady sebou nemám, takže to prostě dám bez másla. Pravděpodobně to bude i mé poslední jídlo, protože se mi to teď všechno natahuje a nevím, jestli se stihnu ještě najíst během té cesty na vlastně ubytování a prezentaci. Měla by tam být ještě večeře, ale už teď jim někde o hodinu později, protože tady s těma přesunama, tak to všechno nabralo nějaké zpoždění. Pak, když bych to ještě stihnul a navážil bych na hotelu nějakou dobrou váhu, tak by ještě připadalo v úvahu dát večeři. Kdyby ne a ta váha by byla fakt jako na hraně, tak je pro mě důležitá ta prezentace, hlavně to, abych ji stihnul. A pak, až bych potom večeřel a pak mi vlastně čeká ještě druhá večeře, ke kterým si potřebuje nějaké věci nakoupit, takže snad to všechno vyjde. Já vím, že už také zní jako komicky, protože vlastně každý odledně provází nějaké jakýto neštěstí nebo nějaké komplikace. Stejně tak vlastně teďkom při přestupu v Barceloně na letadlo do Alicante jsme znovu museli platit jedno naše příruční zavazadlo, protože tam došlo k taký neschodě. To příruční zavazadlo jsme měli naplacený, ale bylo na moji letenku, ale
Markrič vlastním kufříkem a paní si toho nějakým způsobem nevšimla, neskontrolovala ty letenky a nutila Markrič, aby to znovu zaplatila. Bohužel tam nebyl čas tím, že to bylo spožděné na to, aby jsme to nějakým způsobem vyřešili, takže teď budeme muset řešit potom zpětně vlastně online cestou. A opět malá turbulence. Cestou vlastně zpětně jde přes internet, aby nám ten poplatek za to příruční zavazadlo vrátili. Každopádně já stále tady potřebuji dobrou chuť a rozloučím se s váma, my se zase uvidíme někde, doufám, že z Alicante, až si vyzvedneme auto a bude to už všechno taky trošku víc v klidu, no. Tak zatím. Máme kufr. Jedna z pozitivních věcí dnešního dne. Kufr dorazil s námi do Alicante. Tady budeme hledat někam půjčovnu aut. Tak tady je naše kára na víkend. Fiat 500 v bílé barvě. Vejde se to tam? No. Taký prďácký auto. Pro dva kůčíky. Dobře. Jedno bikinu a jedno office. Klasika. No. Přesně na kufřík. Vypadá to zle, stačí. Na rejžáky nám to stačí. Mám to půjčený na svý jméno. Takže budu řídit já. Mám taky trošku víc sacharidů jak Marky. Počkej, já si vidím ten batřík vzadu. Tak, musíme si najít adresu teďkon a jdem se ubytovat. Tak zatím, děcka. Co Paťo. No jo, jsem to musel vyzkoušet. Tak už jsme na místě. Je to tady ta docela veselý s parkováním. Stojíme tady za rohem jenom na blikačkách, paní nám třeba apartmán. Neumí ani slovo anglicky, ale jdem sama sleva, stejně tak jako na tyto hadry od MNX, stejně tak jako tady ty super kraťasy, které jsou z kolekce Golden Era. Takže lidi, jsme na hale, stihli jsme to, jak se říká, za 5.12, což v skutku skoro tak fakt je. Ono to asi nebude vidět na těch hodinkách, ale je za 7 minut 8. Nebo za 7 minut 7 takhle a v 7 by měl začínat pro meeting. Nicméně ukážu vám halu, předpokládám, že tady se asi zítra bude i závodit a vypadá to fakt krásně teda. Musím říct, že fakt nádherná stage. Máme marketku, dostala se sem se mnou. Takže držte palce. Doma na apartmánu jsem vážil, nebo skočil jsem si na váhu, navážil jsem přesně 96,2. Možná bych si tady ještě někde mohl dojít na záchod, abych trošku očural, nicméně vážil jsem se v oblečení, bez bod, takže si myslím, že by to mohlo být na chlup dobrý. Jídlo jsem si sice vzal sebou, ale počkám radši až po pro meetingu, než se najím, chybí mi ještě dvě jídla. Tak, děcka, máme na půl po prezentaci, ještě čekám na číslo až na fasu a nějaký tričko, co bychom tady měli dostávat jako pro atleti. Nicméně první část mám za sebou, což znamená měření a vážení. Naměřili mi někde o 2 mm míň než v Anglii. Navážil jsem stejně jako v Anglii, což znamená 95,7. Je to zhruba o nějakých půl kila míň pod mým limitem. Akrát s tím rozdílem, že dneska jsem vážil takhle, jak mě vidíte, jenom bez bot a bez ponožek, tady jsem měl v kapse normálně telefon, klíče od auta, hodinky, všechno, byl bych asi pod limitem víc, nicméně konečně se tady dostávám k večeři, je to vlastně 150 gramů ananasu, 120 gramů rejže, 150 gramů krutího, nesoleného, nekořeněného, nic. Asi 10 gramů oleje, nebo 10 ml olivového oleje. Až tady dostanu číslo, tak nás ještě z Marky čeká cesta do krámu.
Dostali jsme tip od Honzy Turka, že Honzikovi děkuji za krám, který měl mít otevřeno asi do půl desátý. Což znamená, že máme ještě asi hodinu, hodinu a půl na to, aby jsme nakoupili na druhou večeři, protože mi ještě chybí 10 rejžových chlebíčků dneska a na zejtřek to, co mi můj trenér řekne, že by zejtra měl sníst. Jinak zítra máme v úzovkách odpočinkový den, protože závodím až v neděli, dneska je pátek, takže se možná půjdeme někam projít, půjdeme se kouknout, co tady je za závody nebo není. A vydržte palce, mě ještě tady dneska čeká, jak jsem říkal, ten krám a čeká mě tady ještě si domluvit termín na tady. Teď už si popřeju konečně dobrou chuť, protože jsem nejet asi 4 hodiny zase kvůli vážení. A to já si všechno, já to nebudu zbytečně protahovat, tak se mějte. Tak, bude to předložit. Tak, máme odprezentováno, mám tady vlastně certifikát. Mám tady čísličko 49, tak uvidíme, snad přinese štěstí. 9 minus 4 je 5, nevím, ještě to nějak vymyslím, aby to dalo tu jedničku. Mám tady ručník, mám tady tričko a dostal jsem také taštičku. Tuším, že vevnitř nějaký shaker. Nicméně takový se market otočí, tak tady vede fronta, vede až ven. Měl bych si správně vystát kvůli taningu, byť jsem si taning už zaplatil, přišel mi bohužel jenom e-mail, že při registraci si mám zamluvit termín, respektive čas. Přiznám se, že nevím, jestli mi tady teď chce úplně čekat, protože ta fronta skoro neodbejvá. Je to tak minimálně na hodinu a půl. A možná nejdřív pojedeme nakoupit, než nám zavřou krámy, protože ještě potřebujeme nějaké věci. A pak se sem asi vrátíme a budeme doufat, že ta fronta už tady nebude tak hrozná a vybojujeme si nějaký čas, no. Při nejhorším, kdyby to tady už bylo zavřený, tak sem zkusíme dojet zítra ráno a domluvit si nějaký čas na tanink, protože zítra je sobota, to stejně nezávodím, závodím až v neděli, takže zítra bych potřeboval první nástřih a v neděli dopoledne druhý, takže možná by to šlo i tady tou formou. Tož lidi máme půl jedenáctý večer a teprve teď jsme se dostali vlastně z haly zpátky na apartmán. Krám jsme nestihli. Nicméně pořídil jsem tady aspoň rýžový chlebíky, mám i ta 10, tady druhý večeři. Mám tady 30 gramů mandlí, posledních 150 gramů krůty nesolený a vlastně 10 rýžáků. S tím, že zítra ta ráno musíme vyrazit někam nakoupit. Mám tady sebou ještě z Prahy rýžovou kaši a protein, takže tím zítra ráno začínám. Bohužel jsme tam dneska skejsli strašně dlouho, nebo jsme se vykašlali tá na krám a čekali jsme tam někde skoro 2 hodiny na to, než mi přidělili termín na nástřik, který mám tam v neděli, mám tam 3 vrstvy, máme hned v neděli ráno. Předtím, než vlastně začne soutěžní den, nebo respektive než začne ranní blok, začíná to tuším v 9 ráno. Já jsem jako druhá kategorie, přede mnou jsou fyzici a pak nějaká, nevím, jestli ženská kulturistika nebo něco takového. Každopádně to je z dnešního dne asi úplně všechno. A jak říkám, dostal jsem termín na nástřik. Dostali jsme tady nějaký trička a já jsem si tady udělal radost, ještě jsem si tady koupil taky tílko a takhle hodím na zem, ať je to vidět. Stejný tílko má vlastně, jestli se nepletu, i můj trenér Miroslav Růžička a má ho tuším i Sebastián Hunčík. Taký krásný, mi se hodně líbilo. To vám ukážu ještě z druhé strany, jako záda. To je z dnešního vlogu všechno, z cestování, všechny trable a tak, takže vy se mějte.
přeju vám dobrou noc, když už to uvidíte zpětně. Dejte odběr, dejte like, nezapomeňte kupovat MNX a Snapback, kde jsou slevové kódy, které najdete v popisku videa. Dneska už jsem to zmiňoval a mějte se fanfárově. Čus!